nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je světová hvězda českého hokeje. Dominátor Dominik Hašek. Dominik Hašek, díval jste se na mistrovství trošku? Díval jsem se téměř pravidelně na naše zápasy a viděl jsem to. Jaký jste měl pocit z té naší hry? Já jsem měl dobrý pocit, protože kluci vůbec nehráli špatně. Já jsem byl jeden z těch expertů v uvozovkách, kteří příliš toho nečekali od tohohle mužstva moc. Dokonce jsem typoval, že jen první zápas prohrajem, jsem řekl veřejně, což jsem byl naprosto mimo. Ale to mě vůbec nevadilo. Byl jste rád, že jste byl mimo lepší tak, než obráceně. Tak nějak. A nejenom, že proti Rusům, ale kluci pokračovali ve výborných výkonech v dalších zápasech. No, ale všichni víme, jak to skončilo a ten jeden zápas nakonec byl rozhodující a kluci jeli smutně domů. No. A prosím vás, já tady mám jednu ukázku s váma, tu já považuji za úplně unikátní, tu miluju. Takový jeden váš zákrok, který jsem ještě u nikoho jiného neviděl. Upozorňuji, že jste v brance ostatně jako vždycky, že jo? A já se přiznám, že už vím, jaký zákrok bude. Ne, to je to jako světová třída. Já se nemusím. A dáme si to zpomaleně ještě. Hele, zpomalete, tady vy neděláte, co je? No protože mě za to vyloučili, no. A zase. Hop. No. A já jsem si uvědomil, kam teda až smí brankář v hokeji? Brankář smí až po červenou čáru. Až po červenou čáru. No, mně se tohle to podařilo udělat jednou v naší lize, to mě bylo samozřejmě asi těch 20. Tohle to bylo v poslední sezóně mojí. Tak tam se mi tohle tu věc podařilo udělat jednou mezi modrou a červenou čárou. No ale co tady, proč vás vyloučili za to jeho salto? Nevím, já jsem rozhodčímu říkal, proč to děláš, když jsem trefil puk nejdřív a pak jeho, ale to nebylo vidět, ono to vypadalo, že jako jste ho trefil. Tam, já jsem to viděl dobře, určitě to je hrozně nebezpečná věc, protože tam může dojít, když jsem viděl proti němu, tak samozřejmě člověk si musí chránit ruce, ramena, aby tam někde nechal ruku, protože může dojít ke zranění jak mojeho, tak protihráče. Já jsem to udělal v životě tak 20krát za svoji kariéru. Z toho asi tak 15krát se mi to podařilo dobře. Asi z toho padlo taky pár gólů, se mi nepodařilo. A mimochodem to byl Gáborík, což je vynikající slovenský hokejista. To byl Gáborík, no. No to aby jsme měli show taky, no tak vidíte, to já ani nevěděl. Tak vy jste takhle pokřtil trošku. Tak nějak. No a Dominiku, co jinak, soukromně se vám daří? Soukromně já jsem spokojený. No to víte, my jsme to sledovali celý národ. Já vím. Já vím, vy jste mi točí chtěl hnedka potom do televize, nebo sem na tohleto křeslo. No tak. Já jsem to chvilku nechal jako odležet. Ne, tak ale co by bulvár dělal jinak, že jo? A tady, protože to byla paní Šmuclerová z bulváru, tak vycházeli takový skoro verše o tom jenom. Jsou spolu, jsou šťastní. A tak pak jsem dokonce čet, že se máte tak strašně rádi, až se musíte rozejít. Já jsem to četl od paní Šmuclerové, že tak si rozumíte, až se rozejdete. Tak já jsem tohleto nečet. No to já vám to dám. Teď já to mám vystříhaný. No, tak dobrý. Dobrý, všechno dobrý, na člověk nějak změnil se mu ten život v posledních letech a co se stalo, to se stalo a jako nechci chodit do detailů, ale teďka je pravda, že žiju bez partnerky, žiju v přírodě, žiju s pejskem, s krásným anglickým setem. Tady jste řekl klíčovou větu, že žijete bez partnerky, zítra uvidíte, co začne. Ne, toho se vůbec nebojím. Protože, toho se nebojíte? Ne, protože já už mám jasno. Jako jak jasno? Tak já jsem se rozešel dvakrát v životě a už se víc nechci rozcházet, takže... No teď byste se měl scházet, když jste rozešli. Už jsem z tohohle toho takovej... Nemám rád slovo vyléčený, ale řekněme, že... chci teďka trošku tu změnu, no. Nebo změnu tím, že
že se chci starat o pejska, že se chci starat o sebe, že mám taky jiný zájmy. Dobře, no je to tak, je to tak. Dobře. Tak a teď mě popište, jak se teda tak staráte o pejska? Otřete mu packy, když se vrátíte z vycházky. No tak, co máte za psa? Anglickýho setra. Anglický, no tak ten je vyloženě, ten ještě je nenáročný, že? Tak to není tak úplně pravda. No, učísnete ho, no. No, měl bych ho česat víc. No. Měl bych. Vy zas tak kolem něj nelítáte, jak je vidět. Jak se to vezme. No, ale tak jak se staráte o pejska? Nakrmíte ho, dáte mu napít. Jedeme spolu do přírody. Jdete do přírody, on příjemně mlčí. Běhá daleko od nohy, já ho pořád musím stahovat. No teďka mimochodem udělal jarní zkoušky, takže už může být připuštěný. Chtěl bych, aby na podzim udělal podzimní zkoušky. A proč by měl být připuštěný? No, protože si to zaslouží. Jo. No tak dobře. No takže budou štěňátka. Je to kluk. Takže, no ne, ale bude mít štěňátka s nějakou princeznou, že jo? Popravdě řečeno, moc na to nepřemýšlím. Mně se spíš líbí to, že to je lovecký pejsek a chodím s ním na hony, chodím s ním na kačenky, na bažanty, na zajíčky. Vyvražďovat zvířátka. To je hrozný slovo. Že myslivci se hlavně především starají o ty zvířátka, starají o tu přírodu. Já vím, ale tam jde o ten poměr, kdy oni se starají, oni je krmí, a teď jde o to, jestli jich za rok víc nakrmějí, než vyvraždějí potom. Dorovnají počty, myslím, že se tomu říká, nebo nějak takhle. No, nějak tak. No dobře, ale tak jako uznejte, sám starám se o pejska, to se s partnerstvím, jak si plnohodnotným s partnerkou nedá přece srovnávat, jo. Tak třeba se jde objeví, no. Já si myslím, že se neobjeví. No. A proč, jak jste na to přišel? Já už jsem to jednou říkal, já jsem se dvakrát v životě rozešel. Ale že jste se dvakrát rozešel, jak se sejdete po třetí? Já si nemyslím. A co, jako vy to tak máte v sobě jako utkvělou představu takovou? No, tak nějak jsem si to nastavil a myslím si, že už tak to bude, no. Ale co, jak říkám, člověk neví, já jsem taky říkal, že už nebudu hrát hokej a vrátil jsem se dvakrát hokej. No, a druhá věc je, počkejte. Dal jsem si pauzu rok. Jo, od hokeje a vrátil jsem se. No, to jak... tady ten rok bude dost dlouhý jako čas taky. Takže a... může se stát ledastos, ale tak to mám nastavený. No ne, tak tady jste to řekl, uvidíte, co začne teďko, jako. Když se zjistilo, že jste vlastně volnej, že jo? No, tak uvidíme, no. No a druhá věc je, tak vy jste pro mnoho žen velmi atraktivní partie, ne? Honzo, já opravdu, já mám jiný zájmy teďka úplně. Ale já nemluvím o vašich zájmech, já mluvím o ženských zájmech. Tak možná, nevím, tady bude další, tak se zeptáme jich, ale... Jo. Mimo jiné, my tady máme, vy máte ten váš nápoj, co je takový váš podnikatelský projekt, a máte na Facebooku ty snídaně, že jo, takový vaše. No to už mě trošku zarazilo. Podívejte, no tak to je ono, je to ono? Ano. No a to vy tam takhle fotíte na ten Facebook toho vašeho produktu. A teďko počkejte, ne, nedávejte to rychle, jděte to zpátky, takhle. Tam mě zaujalo. No tak snídaně, promiňte, jako snídaně. To byla snídaně, snídaně. No, tak asi při 14 dní mám moje snídaně, no. No a k tomu knížka. Tu mám přečíst během té snídaně? Ne. Ne. To je vždycky něco, co mě v životě něco dalo, nebo dobře. Jsem to měl nějaký vztah. Dobře. A teďka bylo mistrovství světa, tak téměř ano, každý ano. Den tam byla snídaně zaměřená na hokej. Tak tohle to byla třeba u mladých klucí, když jim bylo asi 16, jako je rok s mladýma klukama. Dobře, tak další snídaně si dáme. No. No ale sorry, to je snídaně. No to je výborná snídaně, koláč. No to je koupenej včerejší. Byl včerejší určitě, no. To na něm vidím, že je včerejší. No, no je včerejší, tak... No a teď tady čepice a časáky, hele, ale jako snídaně teda, sorry, to není nic moc. Je tohle konce bylo po cestě v autě, no jsem někam pospíchal, tak jsem neměl čas doma, tak jsem snídal. Je to v autě ještě. No jasný. To je v autě a koupil jsem si noviny, pana Vůjtka, no samozřejmě, ježiš, to patřilo k hokeji, to no, bylo... No tak dobře, tak jdeme dál, no jdeme a ta dál. Snídaně, jako ta tam je to nejmen... No tohle. Tady je půl rohlíku, hele, a on je rozřízlej nože. To znamená dneska půlka, zítra půlka? Já si detaily nepamatuju. Mimochodem, no. Já tomu vždycky píšu přesně, co to je. A tohle si pamatuju, jsem rozmíchal. Teďka nevím, jestli... To jsem koupil bílý jogurt. Si pamatujete, ale nevíte, co to je teda. Ne, nevím, jestli to bylo. Tady z toho nepoznám. Já bych řekl, že tohle to je meruňkový jogurt. Teda meruňkový marmelátka, do toho rozmíchaná. A ten den popisujte to jako nějakou říčku. Je to miska s něčím bílým. A půl rohlíku. A tady takový no a ten... To je
To je právě ta myslivost, protože... A vy používáte tenhle kalendář? No samozřejmě. Tohle to je kočka divoká. Já myslel, že už to od 40. není tyhle ty. Každý týden v pondělí začíná kalendářem, abych tam lidi viděli, kolikátý ho je. Aha. A přesně, co s tím souvisí. A tady nějak s tím týdnem souvisela kočka divoká, no. Takže v tom kalendáři. Tenhle ten třeba týden začínal pondělí byl Dudek chocholatý třeba. Tenhle týden byl Dudek chocholatý. Tenhle týden byl Dudek chocholatý. A byste daleko myslím, už jako. Nevím, co bude příští, ale vždycky to souvisí no, s nějakým ročním období. No. Pojďme dát další snídaní. No jdeme dál. No jsou srdíčka teda, tady jste se rozjel jako. No. Přejděte dál, nebudu komentovat. Tohle, tady je asi vzpomínka nějak. Jdeme dál, jdeme dál. To je furt pejsek, pejsek a najednou bang, bang, hele. Já chci pejska, já už nic. A co pak je to, co pa je to? Co pa je to tady? Nic, ale tak, ale počkejte, tady je nějaký ta knížka, která se přiznám, tu knížku jsem v životě nečetl. To mě nezajímá. Dobrý, jdeme dál. No ale tak proč jste ji tam dal? Protože, no ona něčím říká člověkovi, jak má, co má dělat, jak se má chovat a takový, aby byl vynikající. Ale hele, já jsem, mě tyhle knížky moc nebaví číst, popravdě. No, dobře, ale o někoho jsem jí dostal. Dominiko, ještě jsem hrál. Jako u lékaře, kdo je tohle? To třeba je, Dominik. Jako, no to jsou výborný, mimochodem... Bejce. Ne, tam nejde o ty bajíčka, já mám takovou pánvičku, která dělá ty srdíčka, ale... Tak kde vám nešlo o ten tvar? A tak ten tam není rozhodující, spíš byla výborně potřená tím česnekem, to je důležitý. A jinak jsem chtěl říct, že tu pažitku, ten šnitlík, jak tam je, tak ten si pěstuju sám pod oknem. Většinou teda... Sám tedy, pod oknem? Sám, ale je pravda, že šnitlík jako nedokážu dlouho udržet, tak maximálně měsíc, no. A ten nedokážu, ale ty jiný ingredience... Teďka pěstuji rajčátka, ale tyhle jsou tuším ještě kupované, no. Na druhou stranu jsme tady výborně předvedli, myslím, všem případným zájemkyním, že jste tak nenáročný, že se jim to ani nezdá. Z hlediska já těch nevím, snídaní. Jestli jsem nenáročný, já mám takovýhle snídaně hrozně rád. No ale jsou takový skromňoučký. Já to nevidím jako skromný. No. A třeba k obědu si dáte co? Tak jako. Já moc nemusím obědvat. No, jo, tak takhle. Vždycky... Jo, pozor. Abych byl konkrétní. Teďka máme tradici u nás ve firmě, že zásadně v pondělí máme smažáček s hranolkama a satarkou. Takový zdravotní pondělí. Tak nějak. No. Ale to už je tradice. Už to máme tak asi měsíc a půl. Jo. Čili to je v poledne. To je v poledne, no. No. A večer? Podle chuti, no, zase většinou studená. Ale asi dvakrát jsem si zkusil tu svíčkovou a jednou guláš, no, a tak jako, a tenhle týden přemýšlím o tom, že naložím zajíce, ale se k tomu dostanu, nevím. Že naložíte zajíce? No. To je dost náročný, ne? Není, to se dá, asi musím podívat, tam někde napsaný, ale to se dá do zeleniny. No ne, musíte, máte zajíce? No zajíce mám posledního mrazáku, dva už jsem dělal. Jo. No. Vždycky svíčková to byla. Jako vy jste měl dohromady teda tři zajíce v mrazáku. No, ty jsem ulovil, nebo no, to mám... Vy jste takový zajíčí typ, jako teda bylo. No a tak, když jste takhle na zajíce, tak... To může být jaký symbol těch třeba večeří zase. Že byste upek zajíčka. No, tak, no. Zajíček je dobrý na smetaně, výborný, jo. No, je možný, že se nějaký zajíček ozve, no. Dominik Hašek! Tady mám stát. No, děkuji.